Před pár dny na YouTubeovém kanálu Mezinárodního termonukleárního experimentálního reaktoru, ve zkratce ITER, bylo oznámeno, že jsou ready složit tohle největší pucle na světě. Pokud nevíte, o co se jedná, tak ITER je projekt, který si dá za cíl natlačit tohle do jediného baráku. Sluníčko a další hvězdy fungují právě kvůli své velikosti, nebo lépe řečeno hmotnosti. Naše Slunce je průměrně velká hvězda. Existuje i výrazně menší. Nejmenší možná hvězda by mohla dosahovat velikosti Jupiteru. Což natlačit Jupiter na jedno malý pole ve Francii je pořád dost slušná výzva. Jen sama Země se do Jupiteru vleze přibližně 1300krát. Nejspíš víte, že jsou hvězdy složeny převážně z lehkých prvků, jako je vodík a helium. Díky velké hmotnosti panuje v jádru hvězd velký tlak a teplota. Tyto podmínky zapříčiní, že jádra lehkých prvků jsou schopny překonat obrovskou odpudivou sílu a spojit se v prvek nový. Spojování se jinak řekne fúze, proto se bavíme o fúzi prvků. Na Zemi nedisponujeme ohromnou hmotou, která drtí jádra k sobě. Abychom splnili podmínky umožňující fúzi, jdeme na to přes teplotu. Proto odpověď na otázku, kde je v sluneční soustavě nejvyšší teplota, tak to není překvapivě v jádru Slunce, ale právě v laboratořích experimentující se slučováním prvků. ITER by měl dosáhnout teplot kolem 150 milionů stupňů Celsia, což je 10krát tolik jako v jádru naší hvězdy. Fúzní reaktor je bezpečným a ekologickým zdrojem s hypoteticky neomezeným množstvím paliva. Potenciál takového zdroje je pro naši civilizaci natolik enormní, že i Země s chladnými vztahy začaly o společné realizaci mluvit. A tak rok 1985 byl začátkem největší mezinárodní spolupráce v naší historii. Díky tomu, že je reaktor financován Evropskou unií, Indií, Japonskem, Čínou, Ruskem, Jižní Koreou a Spojenými státy, je veřejnosti k dispozici spousta materiálů. Proto si můžete projít 800 stránkovou technickou specifikaci, různé druhy dokumentace. Právě ve spojitosti se zahájením montáže reaktoru, ITER uvolnil 3D model samotného reaktoru, který si můžete doma prohlédnout nebo si ho i vtisknout. Ke všemu přidali i příručku, jak na to. Každopádně i na samotný stránky ITERu není vůbec špatný mrknout, páč očividně jim zbyly kačky i na prezentaci. No a uvidíme nejdřív na konci roku 2025, jestli se nám konečně otevřou možnosti fúzní energetiky.